Tady je moje maminka. Takže sedíš u těch mýků zvolna. Mám nervy. Věřím tomu, že neexistuje lepší a výjimečnější vztah, než vztah, který můžete mít Ondřej právě s Jajou spolu v manželství. A tak dnešním dnem, milí soubenci, se možná pro vás některé věci maličko změní. Možná, že až do dneška jste si každý tak nějak trošku mohli dělat, co jste chtěl, ale ode dneška, Ondřej... Vy to tušíte. Ondřej, ode dneška to bude jiné. Ode dneška už nikdy nebudete svobodní. A Jaju dnešním dnem dovoluje Ondrovi, aby se stala skutečně součástí jejího života. Láska je trpělivá. Láska je laskavá. A láska nikdy nezávidí. Ondro a Jaju, ať si děje cokoliv, tak láska vydrží. Protože láska věří a láska má naději. Ta skutečná láska, ta nikdy nezanikne. Já, Ondřej, si beru tebe, moje lásko, za ženu svý dny. Buď mým manželkou na celý život. Můj drahý miláček, rozhodla jsem se ti dát ze sebe jen to nejlepší. Nikdy nebudu požadovat víc, když jsi sám schopný dát. Do našeho vztahu budu přinášet radost. Těmito slovy a všemi slovy svého srdce tebe, moje nejlepší lásko, beru za ženu a svůj život spojuje s tím. Rozhodla jsem se tě milovat v časech dobrých chvíli, se vším, co ti mohu dát. A se vším, co pocituji úplně a navždy. Odpovězte zřetelně a nahlas ano. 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 Děkuji. A tak se ptám, jestli stvrzujete toto nové manželství. Ano, stvrzujeme. Prosím o první manželství. A tak se Ondro i já jim modlím za vaše manželství, za to, abyste ho skutečně chránili jako tu nejdražší a nejcennější věc, kterou máte. Abyste nikdy nedovolili nikomu a taky ničemu, aby se dostal mezi vás do vašeho vztahu a měl znehodnotil toho, čím vaše manželství může a má být. Zároveň popřát hodně štěstí, zdraví, lásky v tom novém životě. Ne.
Oh.